Trenér Petr Vlk bude hodnotit sérii s Kladnem. Sedmý zápas, vítězství 1-0, celkově sérii 4-3 a postup do baráže. Takže série s Kladnem jaká byla? No, byla těžká, vyrovnaná a rozhodovali maličkosti, takže samozřejmě jsme rádi za to, že to dopadlo takhle. Čekáme jenom na to, až se ty naše kluci dají dohromady a v úterý nastoupíme na první barážový utkání. Vedení 1-0 od nějaké 11. minuty, vlastně 50 minut kontrolovat výsledek 1-0, stojí to více sil, než třeba vést 2-0, 3-1? Tak já bych neřekl, že jsme to kontrolovali, my jsme tam měli i příležitosti k tomu, aby jsme to utkání zlomili dříve, ale za prvé, brankář soupeře byl proti, nedotáhli jsme to tak, jak jsme chtěli, ale ubránili jsme i to závěreční oslabení a prostě ty kluci si to za celou roční práci si to zasloužili.